Ježiši, to byla tak roztomilá. A i ty taky. Tak snad ještě sem, ne? Jo. Samozřejmě. Nazdárek, páry! Čau, Klaj! Čauky! Ahojky! Pokud máte doma knížku My jsme Lollipops, tak určitě nějakou tu fotku z našeho dětství už jste viděli. A mělo jich tam být mnohem víc. Akorát už se tam nevešli, protože přeci jenom v knížce je 170 stránek a původně jich mělo být jenom 110. A je taková pravda, nebo spíš taková zajímavost, že my jsme vůbec nevěděli, jaký fotky tam budou. To naše mamky. No jo, ty naše mamky. Prostě jsme se trošku báli. Trošku. No. A dneska se asi trošku zasmějeme, protože tady máme další nálož našich fotek z dětství. No, možná se budete víc smát vy než my. Jo. No ne, budou se smát ty, kteří na té fotce nejsou. Tak jo, jdeme rovnou na první fotku a já tady vidím jednu geniální fotku, kterou musím vybrat a to... A to je moje. Tahle, to je... Jo, tady jsem nějaká naštvaná. Jo, no, to je úplně... Já jsem hlavně ještě jako mokrá, že proč táta tam zalíval beton a já jsem s ním takhle běhala. Ty připomínáš Halka. Jo, ty jsi to chtěla říct. A jo, Niki, zkus to napodobit, jakože... Jakože... Nevím už vůbec. Ale budeš roztomila. Jo, no. To je vtipný. Jako já se beru fotku. Jo. Tak mi se líbí talenta. Děkuji, Vikče, nějaký formuly. To jsem řídila v Itálii. Jednička seš, jo? Jo. Vlastně i na castingu do Lollipops byla jednička. Jo. Hustý. Hustý. Já budu dobrá řidička. Samozřejmě. To, věřím, to už tady jde úplně, že vidět. Jo. Jsme bylo všita úplně. Já si beru fotku. Velmi krásnou fotku. Která se mi jako fakt líbí. Já už jsem se lekla, že vybereš tuhle. A já to proč? Rostomilý. A to je hrozně hezká fotka, to je strašně roztomilý. Jo, to se mi taky strašně moc líbilo. Já jsem ji jednou měla i na profilovce na WhatsAppu. To bys Elini, když tam poletíš třeba do té země, tak ji můžu vyfotit znova. Jo? Ani nemusí přímo tam, že to no, je jasný. To bylo na Maledivách a tam to bylo úžasně, já jsem tam chtěla vždycky vrátit. To se teď už máš dobrý důvod. No, tam vyfotím úplně stejnou fotku. To je pěkný. Já si vyberu fotku, která se mi strašně líbí. Ježiš, já si vyberu kterou. A vybírám se tuhle, kde je ta já s podpatkama. A vypadá, že jsem strašně roztomilá. Mimochodem, na té fotce by byly 4, jo? A to jsem dostala své první podpatky. A to bylo strašně roztomilé podpatky zlatý. Já jsem v nich chodila všude. Já dostala od babičky a jsem v nich chodila úplně všude. Po vesnici všude jsem s nima chodila všude. Že se nesundala. To je strašně pěkný. Na podpatky. Je důkaz, že pár fakt malé podpatky už od 4 let, co říkala. Hustý. Tak třeba, já nevím, jaká to je fotka, ale tady nějakou vidím. To je Mikča! Můj úplně první telefon. Já jsem měla podobný červený, ale měla se dotykovej. Ty jsi už tam takový prstíček. Já jsem byla strašný bustík. Ty mi tak říkali, takže... Takový tvářičky. Úplně. Jezu. A to byl oblíbený svetřík. Jo, ale ten je moc hezký. Já jsem hodně měla podobný. O, jsi byla rozkošená. Dobré, pajočky. Modelka! Já budu upřímná, já vůbec netuším, jak se tahle fotka fotila, když se fotila, protože podle mě je Halloween. Ale tady nahoře je Happy Birthday, protože jsem měla takovýhle jakože nápis. Nápis. A jak možná on to může být Halloween, jako, že mám narozky blízko Halloweenu. Jako. No, to je pravda, to ale vypadáš to dost tipně, to úplně roar. Jak máš tady jsem si úplně lekla. Jo, no. Jsi mě nepoznala málo. Ale je to už někdy, když už byl narozený brácha, protože jsou všude jeho horačky, tak... Já vůbec nevím. Roar. Já vidím takovou krásnou fotku. Ne.
Eliška je dokonalá fotka. Tady ti to velmi chutná, že? Ne, to bylo hrozný. To byly Vánoce a já jsem tuhle polívku neměla ráda. By to teďka jí miluju, ale já jsem fakt nechtěla tu polívku. A oni mi říkali, vypadá to tak, no. Ochutnej. A já jsem tou lžičkou bouchala do toho talíře, že nechci. Jo, to se to mě. Pláštík na sobě, teď jsme nosili ve školce, když jsme barvili věci. Až jsme se neušpinili. Tak mi to nechutnalo. Já se tady vezmu Niky se sněhuláčkem. Jsem úplně kulička. A nebyla ti náhodou zima? Jo, málo nabalená. Nějak málo vrstev máš na sobě. Až se budete divit, ale já už to nepamatuju. Chybí ti tři kombinézy na to, hele. Ty brdí, ale to by asi byla nějaká velká. To je sloník? Aha, to je sloník. Není to u vás na zahradě? No je, jo, to kouzečko poznávám. To je rozkošný. Jakou si vyberu? A já vyberu. Pájo, ty tak krásně spinko. To jsi tak roztomila, když spíš. Jo, no, určitě. Ty něco zpíváš, ne? To je úžasný. Co se ti asi zdálo, pamatuješ? Já si to absolutně nepamatuju. Já si ani nepamatuju, odkud jsem jela, nebo kam jsem jela, ale mám medaily na sobě. Ty máš medaily. Okáž? A jo? Tak jsi jasně co vyhrála, asi jo. A byla jsi z toho celá unavená a tak roztomile jsi spinkala. Ježišmarja. Na mě tady kouká jedna hrozně fešná fotka Nikči. To je legendární fotka. Hospůdce tam tak jako takhle, tak jako. To je pěkně vtipná. Co teda? Mám moje sluneční brýle. A je to roztomilý. Jo. To je velký buš teda. No jo. To je při škole. Já se tady koukám na takovou princeznu. Byla? Byla růženka, ne? No já jsem prostě měla nějaký šaty. Jo, růženka asi, prostě růžová samozřejmě. Je, ale to je roztomilý. No. Já jsem asi jako měla úplně stejný šaty takovýhle růženkový. Já jsem mě úplně pomotovala. Jsi pozovala, jsi princeznička. Ale na to focení si přesně pamatuju, já jsem prostě měla různý kostýmy a takhle a to asi byly šaty moje. Aha, to bylo focení. No. Aha, to je hustý. To je roztomilý. Já si vezmu tady Elišky kroj. Jo, to si pamatuju, to jsme měli zrovna vystoupení a já jsem tancovala v takovém... Ještě jednou. Ještě jednou. Já tady vidím Elišku v kroji, tak... Jo, to bylo na Slovensku, já jsem chodila na takový lidový tance a pořád jsme tam křičeli jo. To je totiž slušelo. To je. Děkuji. U pár naručnice. Jo, mě se strašně moc líbil tenhle kroj, já jsem jich měla spoustu. Já si tady vyberu Páju s dudlíčkem. Je, to máš dudlík. Ty bráte dudlíky větší jak ty, ne? Možná. To praš, děláš selfiečko. Jo. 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 Ty. Co se víte, třeba jsem si udělala selfiečko. No jo, můžu si kouknout. Ty máš opinku, ty a jo, to vypadá. To je fajn. Milý, ty jo, si děláš selfiečko už takhle malá, jo? No to víte, no. Kočárku. Jo. Jsem měla fešný kočárek. Já tady koukám takovou rozkošnou fotečku. Je to Eliška? Jo. To jsme takové burtík. To je přesně tvůj výraz. Jo, no já pořád dělám, podle mě jsem viděla nějakého ptáka na obloze. Ale nebo si zívala, možná? No, to bylo na Seychelách, na lodi. Ty úplně všechny roztomilý. Já jsem se brala tohle se skoničkem. Ty jsi na koničku. Ty jsi taková lepře. Jo, já jsem byla vážná. Vidíte, už takhle malinká jsem uměla jezdit na koni. A ty kaniša. Umím na koni jezdit, no. Fakt? Jo. A když tak tohle jsem dostala k Vánoc. Ty jsi tam úplně naštvaná. Já jsem vůbec nevěděla, co mám dělat. Na to mi se jako... Je to, že to nejde samo. Jo, no. Tak jo, já si teďka třeba vyberu... Tohle fotku, mám ráda. Ty brdě, ale to
máš i ty, to oblečení na to. No, to máš i pateř, jako si takhle na žebra a tak. A to je tak hezká vzpomínka, to si prostě pamatuju. A tu motokáru jsme koupili a měli jsme ji. Máme ji pořád. Musí. Jsi si to na ní jsem dneska mohla přijet. Jo no. Já někdy dělám fotku, že to napodobím. Jo. Můžeme někdy napodobovat fotky starý. To bylo super. Jo. Na fotky Lolimany. Jo, na Lolimany. Tak třeba. To je roztomilý. Já si tady vezmu tuhle Eliščinu fotku. To bylo bzo, to bylo bzo. Zjistě, jo. Hrozně roztomila, pojď čučiní. To máš sladěný ten, jo. Jo, no, to je ladí. Jo, no, a tady je můj oblíbený plušák Medi, a ten byl už na téhle fotce. To a máš skoro na každý fotce Medi. Na týdle ten Medi vypadá strašně velký, protože ty, jak ty jsi malá, ten vypadá strašně velký. Jo, ale no. Zase, jak tam už jsi větší, tak vypadá zase menší. A máš zase sluneční brýle. Jo. A zelený outfit, to jsem nějak předpověděla. Budoucnost, nebo spíš moje mamka. Je. Yeah. Takže, beru. Tada! Tohle. Jsi měla blondětné vlásky. Ty máš takový obličeje. Jo no. Proč mě fotíš zase? Asi tě mamka fotila pořád. Jo, mamka pořád fotí. Furt. Proč mě zase fotíš? Zase. Já tady vidím takovou krásnou botečku, jak Niky je na trampolíně a její vlásky dělají. Uj. A jo, to je na trampolíně. Strašně elektrizované vlasy. To vidím. No. A koukejte, tady máme s Niky podobný úsměv. Božko skřítek. No. To je hezký. Jo, to je roztomilý. Já tady vidím paju. První den na nic nějaký. Jo, v druhé třídě to bylo. Yeah. Já to se stěšila. Ale jo, jo, jako prvních pár roků jsem tam chodila ráda. Já máš navlněný vlasy, to ti slušela. Ukáž, děkuju. Ukáž, až to máš vlastně uniformu. Ježiš, jak já tu uniformu nesnášela. Každý den to stejně, to bylo úplně hrozný. Ale náhodou takhle vypadá docela hezky. Jo, jo, slušila ti. Já si tady vezmu Nikču s panem. To byla moje oblíbená panenka. Mám já jsem byla tak šťastná, že jí mám. Ty zubky, jak máš? Já na obně, já mám panenku. Jo. Ty brďo, to je roztomilý. Já jsem si všimla, že v téhle Lolimany celou dobu budeme dělat. Oh. Jo, ale to je strašně roztomilý se tak koukat zpětně, teda až na to, když nespím. Jo. Tady je krásná fotka Niky s jídlem. Ale to bylo dobře. Ale to bylo dobře. Bylo strašně milo na dovolených ty maso s hranolkou a s kečupem. To je vždycky úplně to strašný. Jo, ale ty jo. A ty máš na sobě takový, nevím, jak to mám. Jo, já jsem to měla i sukni. A to jsem prostě nosila jako nějaká to ozdoba. A já jsem měla strašně ráda, že jsem měla krátký vlasy. A tohle se mi dělalo dlouhý vlasy, jakože. A kde jsi to byla? Já jsem si, že to bylo v Egyptě, ale nejsem si jistá. Je. Yeah. To je hezký. To je roztomilý. Moc si to zkuší, já jsem jo tam roztomila. Já tady vidím jednu, ošky, ne tračici, ošky. Čertici. Jo. To byl. Já mám na ty fotce mám taky podpatky, jo. Jo a jo. Jo, já myslím, že tohle je ruka, myslím, že máš tři ruce. Aha, děkuju. Hele, tady máš paruku. Já jsem ty paruky nosila nějak hodně, jako jo, no. To byl můj, na tenhle kostým jsem byla hrozně pyšná. Já jsem si úplně taková spokojená. Jo. Jsem byla šťastná, jsem měla hezký kostým. Ten byl ale hezký. Jo. Já tady vidím takovýho trpaslíka. Jo, to bylo na Bali. A to ale to je docela hezká čepička. Jo. Jo, to je takový trpaslík. Jo, no, to je skřítek. Vůbec nepamatuju, ale tady to je ta fotka, kterou si myslím, že no, se usmíváme stejně. Z Niky. Ty jo. To je roztomilý. Takový skřítka. Jsi byla hrozně roztomilá. Děkuji. A teďka snad? Samozřejmě, nejhezčí. Nejradši bych některé fotky schovala někam hodně, hodně, hodně dozadu do skříně a vytáhla až za hodně, hodně dlouho. Třeba tohle je skvělá! Ale to zas ne.
Jako, někteří jsou možná trochu blbí, ale jsou to vzpomínky. To je pravda, ale pozor, to není všechno. Protože nás to bavilo a chceme se zasmát, tak vylašujeme speciální soutěž. Na e-mail fotky@kawaiiproduction.cz nám pošlete vaše fotky z dětství, kde jste malí, roztomilí, bláznivý, ubrečený a potom vybereme 3 nejvtipnější a výherci dostanou naší knížku My jsme Lollipops. To jo, tak jo, těšíme se na vaše fotky. 4 telata se loučí, čau. Lafu. To bylo strašně hezký, jste všechno připomenul. Přesně, ty brďo. Ale to je... Ne, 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 ne. Jo, fajn, ukáž to fotinka. Já nesnažím pojď fotky z dětství, já se za ně hrozně stydím. Holky, předvedeme Pajo, jak spala v autě. 3, 2, 1, ne, ne, ne.